Ještě před začátkem videa bych chtěl říct, že momentálně na mém e-shopu probíhá valentýnská sleva, kde můžeš ušetřit až 10% z celého nákupu. Sleva platí jak na moje trička, na moje mikiny i náramky a taky i na trička od Maky. Takže jediný, co stačí udělat, je zadat kód Valentín na shrnutí objednávky a pak už to jenom odkliknout a poslat to. Zároveň jsme momentálně i doplnili všechny stavy, takže momentálně máme všechny trička i mikiny momentálně skladem, takže jsou konečně dostupný i všechny velikosti. Nenech si to ujít a teď už si užij videjko. Tu se další videjka a dneska další videjko z Minecraftu. Dneska tady mám další pokračování z této mapy, kde máme tady máme jeden blok, tenhle ten blok, který furt neustále minujeme a z toho získáváme právě nějaký ty věci a potom v podstatě se ten blok normálně nahradí a máme tam něco jiného. V podstatě je to One Block Minecraft, v podstatě bych to takhle možná asi i nazval tu mapu. No nicméně, v této mapě dneska budeme pokračovat, protože minule jste totálně byli nadšený z této mapy a úplně jste říkali, že chcete z toho až dokonce i menší sérii, což mě totálně úplně nadchlo. A zároveň jste říkali, že Prey je to úplně to samé, to co má gamer s Kelem a Javem v kšef bloku. Já jsem na kšef blok nikdy nekoukal reálně, fakt reálně jsem na to nikdy nekoukal a mě to celkem jakože polichotilo, že to opravdu je reálně ono, protože pak jsem se na to teda koukal jsem se na to u gamera a zjistil jsem, že to fakt reálně je úplně jedno a to samý až na to, že tohleto je nemodovaná verze v podstatě, že tohleto je jenom reálně v Minecraftu. Což je prostě úplně totálně hustý, jak je to prostě takhle předělaný jakoby jenom do vanilla Minecraftu a nepotřebujete k tomu teda fakt žádný mody. To je fakt luxusní a docela dost mi to teda nadchlo ještě víc si krásou a OK, opravdu dneska prostě budeme pokračovat dál, dneska teda budeme furt minovat ten blok, protože minule na konci videa jsme zjistili, že tady už máme konečně stone, což je teda parádička, já si jenom by the way hodně teda tohoto vajíčko do toho. A my v podstatě budeme dneska už teďko minovat ten stone, aby jsme teda získali co nejvíce stoneu. A já hlavně již taky doufám, že za chvíličku dostaneme dokonce i nějakou lávu, že bychom si mohli udělat nějaký pořádnej ten, jak se tomu říká, máme iron, nice, že byste si mohli udělat cobblestone generátor, což by byla velká parádička. Jo a taky jste mi říkali to, že možná je to tady dělaný tím stylem, že čím větší máme ten island, čím větší máme ostrov, tím lepší bloky budeme získávat. Vůbec nevím, to musíme zjistit a prostě budeme muset minovat dál a dál a zvětšovat to a třeba to zjistíme, uvidíme lidi. Nicméně lidi, pokud se vám bojá veliko líbit a chcete další pokračování z této minisérie, tak určitě nezapomeňte hodit like, když tady bude 6000 lajků, bude to parádička a natočíme další pokračování. Nicméně, chtěl jsem ještě jenom říci, že bychom si teda mohli teď vypálit ten iron a ještě jsem chtěl říct ještě jednu věc a to konkrétně to, když jsem se připojil znova do této mapy, tak mi to tady ukázalo, že you mined 263 blocks out of 263 total mine blocks. Není to spíš náhodou dělaný tím stylem, že v podstatě tahle ta mapa počítá všechny vymajnované bloky a když to třeba přesáhne nějaký určitý počet vymajnovaných bloků, tak získáme nějaký jiný a lepší bloky? Mně tohle to trošičku napadlo, jestli to je takhle dělaný. Reálně fakt jako nevím. No, prostě budeme to muset asi tak nějak plus minus zkoušet. Koukám. Jo, to mě taky napadla jedna věc. Teďko se mohli si všimnout to, že tam byl teda ten, že tam byl štěrk pod tím. Takže mě taky napadlo to, že bychom možná pod tenhle ten blok mohli dát konečně nějaký blok, který by zajistil to, že když tam se najednou spavne třeba písek, takže to nebude padat dolů, nebo ten štěrk, že to nebude padat dolů. To bychom reálně mohli vytvořit ještě teďko, ty kráso. Jelik už máme vodu. Už máme vodu, takže tu bychom mohli tady placenout třeba někam a já bych pod to hezky takhle zajel a hodil bychom pod to nějaký ten blok. Takže počkej, máme sekerku? Sekerku nemáme. Tu bych si reálně teda taky mohl vytvořit, že jo? Když už máme teda dost těch věcí, tak bychom si to teoreticky mohli vytvořit. Boom, takhle sekerku si reálně uděláme. Easy peasy, tak toto vykopem. Děkuji. A hodíme sem krásně vodu. Tak, díky. Tak a potom bychom mohli teda hodit, buď tam hodím kobl pod to, anebo tam hodím, hlínu asi. Nikoho to je v podstatě úplně jedno, co tam hodím, že jo. Tak, to si vezmu, vodu si taky vezmem, zpátky zase a hodím sem zase takhle krásný tenhle ten plank. Tak, no a dobrý, zase můžeme samozřejmě minovat a zrovna tady máme štěrk, parádička. Hele, já si rovnou udělám teda i tu lopatu, když už teda momentálně teda máme možnost mít teda lopatu, tak si to tady můžeme krásně udělat. Koul můžeme hodit krásně zpátky do toho.
No a jdeme to vymajnovat. Čuším, že máme dokonce i z toho teda už konečně flint, takže můžeme potom ještě tak udělat i flint and steel, aby jsme ještě kdyby náhodou mohli třeba i zapálit ježišmára, nether portal. Jo, to by mohla být celkem parádička, co si budem. Díky, já se teďko toho koulu tam padá docela do... My máme mushroom krávu! Ne. A tam lezla sama! Tak to jsem třeba jako nečekal. Ona si reálně sama vlezla tady do mý krásný ohrádky. No tak to je krásná, vycvičená kravička. Lidi, tak aby to reálně mělo fungovat. Tak aby měly všechny krávy hned naskočit prostě do toho, ne? Sranda, boha. Ale hej, tak to mě dost fakt jako překvapilo, co si budem. Jinak jaký zároveň z toho dostáváme i andezit, koukám. Lidi, k čemu je dobrý andezit? Mně přijde, že andezit je prostě jakože jen takový jako random blok, není to tak? Není to tak, já nevím. O, slyšel jsem to, tu si proto, paráda, máme další vajco. Tak super, tohle hodíme sem, tak. Dobrý, zapomeňte na to, že byste teda někam chtěli utíkat. Jinak jste mi taky radil, abych si teda nechal rozrůst tu trávu. Problémíček je to, že jako mohl bych. Reálně, ale no, když tak jo, uděláme to. Já místo tady tohohle teda bloku, hodím teda normální klasický dirt a necháme to teďko trošičku rozrůst, jo. Bohužel teda nevím, jak dlouho to teda bude trvat, takže já doufám, že během té chvilky, co já teďko tady budu rozšiřovat ostrov, já bych právě si chtěl teďko nechat rozšiřovat ostrov, trošičku bychom to mohli rozšířit, právě že vezmeme ty kobly, hodíme si to takhle na ty krásné sleby a mohli bychom to tady teda krásně takhle udělat, aby jsme tady naspavnovali monstra, chápeme se, že jo. No, takže bychom to tady mohli nějak teda rozšířit, já teďko přemýšlím, jak to udělám. Já to asi doma budu placeovat takhle, prostě já kašlu na to, prostě budeme takhle pokračovat dál. Takže jak si to tady teďko rozšíříme ty krásy? Já bych možná kolem našeho ostrova celkově udělal asi nějakou teda platformu, aby jsme teda jako kolem dokola měli jako něco a mohli bychom to mít krásně takhle jako by nějak opolcený, že bychom si mohli udělat i nějakou zónu právě na ty monstra, přece jenom jakoby nějaký ten bone nebo bone meal by se mi celkem hodil. Takže bychom to mohli takhle krásně celý rozšířit. A udělali bychom si třeba právě nějakou mob trapku v uvozovkách. To by mohlo být docela fajn, nemyslíte? To by mohlo být hodně fajn. Počkej, takhle to krásně rozšíříme aspoň, abychom to takhle krásně měli rozšířené. Dobrý, já už teda koukám, že nemám nějaký ten kobl. Teďka já nemám vůbec kobl teďko, takže já jsem použil všechen kobl, co jsem teďko momentálně měl. No to je docela naprd, co si budem. Hele, tak na ten dirt ještě kašlem, nebo já mám dáčko, nevím, asi spíš na ten dirt budu teďko ještě kašlat a ten dirt pořešíme když tak asi nějak jako potom, no, protože nevím, jako tohoto rozšiřování pár toho dirtu, nebo tý trávy, je na hodně dlouho. Je to fakt na hodně dlouho, takže reálně já to asi teďko na to kašlu a má to vykopem, jo. Sice se mi ta tráva teďko tady momentálně spavnuje, ale máme tady nový dřevo! Máme tady nový dřevo, co je to za dřevo? To je spruce logy. Spruce logy se mi tady krásně teďko množej, to je docela taky fajn. Tak, máme tady další krásně kobl. Takže můžeme samozřejmě zase sebrat kobl a můžeme si z toho potom za chviličku udělat nějaký ty půlbloky, samozřejmě. To bychom krásně mohli potom udělat, že jo? Tak já jsem OK, tak to jsem rádi nečekal. Že mi z toho krásně takhle spadne tady ten monstrum, no má zombík mi z toho vypadl, tak to jsem reálně třeba teďko nečekal. Počkej, tak v tom případě bych si možná za chviličku už měl ale udělat nějaký ten meč. To bych si, tyka z toho ironu teďko kolik padá. Lidi, toho ironu co tady spadlo, počkej, hoď to tam, ať se mi to krásně dělá. Tohoto je zase diorit. Andezit, diorit, já se v těch blokách moc už potom jako nějak extra nevyznám, v těch dioritech, andezitech, chápeme se. Hele, další kobl, takže uděláme si ty sleby, můžeme to krásně tady teda zase rozšířit, bum bum. Jo, rozšíříme to tady takhle krásně, ať se mi to zase tady krásně plní. Tak, přemýšlím, kolik já mám toho dirtu, mám ho málo toho dirtu, já jsem ještě přemýšlel nad tím, že bych možná použil ještě ten dirt, že bych tady trošičku zaplnil, ale já spíš si to fakt jako asi reálně nechám na ten kobl, aby se mi tady krásně teda jako udělalo potom, no. Takže prostě nabereme ten kobl a potom teda doufám, jako že se mi to tady nějak jako potom snad zaplní novýma blokama, no já v to teda aspoň doufám.
A docela dobrý by bylo, kdyby se třeba taky dalo nějak tady jako nastavit. Dokonce pavouk, ty kráso. Dobrý by bylo, kdyby se tady mohlo třeba nějak nastavit, že se ten blok bude minovat sám. A že vy v podstatě, počkej, abych to možná mohl kopat tím a tím, že jo. Že byste ten blok mohl minovat sám, to jsem chtěl říct. A že byste jenom prostě čekali, že byste stáli na místě a vy byste by do toho dávali věci. To by bylo docela dobrý, ale pochybuju, že byste takhle dal nějak jako vyřešit tohleto, no. Ale tak nevadí. Hele, tady máme dirt, ty kráso, to si krásně vezmem. Toho dirtu tady docela dost bylo, takže to je fajn. Teďko žádnej iron. Žádný iron, co ty kráso, těch věcí mám najednou u sebe nějak strašně moc, mi přijde teda až jako fakt jako moc jich mám u sebe teďko najednou. Další čestka, mushroomky, tak dobrý. Tak. Jako, musím říct, že tady ta mapa mě docela dost baví, už jako je to o tom, že jako čumím, jak to, jak prostě furt dostáváme nový a nový bloky a očekávám jako, co se bude dít dál, jakože. Nebouchej, kámo, ne. Zapomeň na to, kámo, zapomeň na to. Yes! OK, tak to jsem reálně nečekal, že se to takhle dobře podaří ho zabít, ty krásy. Já jsem za to strašně rád, že se mi to takhle krásně podařilo. Takže takhle si uděláme další teda slaby a doděláme si to tady takhle krásně. Tak, ne, to jsem zrovna třeba jako nechtěl to takhle tady dát. Takhle, hele, oběť to, no, parádička. Tady ten slep mi vykopej, díky, a dej ho třeba sem. Tak, dobrý. Tak, mně spíš rádi fakt přijde, že když se prostě automaticky připojíte do té hry, tak vám to ukáže prostě, kolik jste vymajnovali bloku a podle toho, kolik jste vymajnovali bloku, tak budete dostávat jináčí věci. Nebo aspoň já z toho mám takovýhle pocit prostě, no. Myslím si to. A je docela zvláštní, že se mi tady ani nespavnují monstra, což jako já reálně jsem za to rád, že se mi tady nespavnujou, jo, ale je to podle mě trošičku jako ještě zvláštní, no, co si budem. Hele, já už tady začnu teda asi dávat teda krásně takhle ty torčky, protože přece jenom nechci, aby mi tady teda fakt se ty monstra spavnovaly. Takhle, myslím si, že jako to asi stačí momentálně, co si budem, ještě možná u těch zvířat bychom to tam mohli hodit, koukám, že nějaká ta sepice tady zase vyhodila vajíčko, takže aspoň něco. Boom, a ještě třeba tady sem bychom to mohli dát. Tak, jo, já bych se mu teda mohl zase dostat ven. Jenom teda nechci, aby mi samozřejmě něco vylezlo. Dobrý, cajk. Měl bych se možná vytvořit asi gateu, že jo, to by možná mohlo být daleko jednodušší potom, no. No, nevadí. OK, tak zase můžeme samozřejmě minovat tady krásný váš blok. Jeden krásný blok, který tady krásně můžu teďko minovat. No a za chvilku teda, pokud budu mít dostatek jakoby těch bloků, tak bych si reálně teda potom postavil teda asi nějaký to místo, kde by se mi teda mohli spavnovat monstra. Teda aspoň já v to doufám, že se mi tam teda spavnovat budou, pokud se mi tam spavnovat nebudou, tak to bude trošičku na prd. Jestli se teda budou spavnovat monstra jenom tady na tom jednom určitým bloku, tak to bude pěkně fakt na prd jako. Ježíš, má zase pavouk, boha. Cípni, dobrý. Máme to, dobrý. A získali jsme aspoň nějaký string, že jo, to je docela zase fajnový, co si budem. Hele, kolik máme teda toho andezitu, kde mám andezit? Andezit 12. A tady ho mám taky nějaký, nemám tady už žádný andezit. 12 bloků andezitu. Hele, co takhle, kdybychom vzali ten andezit? A normálně si reálně prostě vytvořili nějakou tu cestu. Já bych ji možná asi udělal tady. Uděláme si normální prostě cestičku, uděláme si ji takhle tím a tím směrem. A uděláme to přesně těch 12 bloků, nebo kolik to bylo prostě, že bychom to udělali prostě takhle daleko. A tam by se teda ty monstra teda mohly krásně spavnovat. Bude to podle mě stačit takhle daleko, podle mě by to takhle daleko mohlo stačit, ne? Nebo si uděláme teda ještě ty půl bloky, hele, hodíme tam ten diorit, ten je úplně totálně ukradený. A vezmeme i ten granit, jo? No co, aspoň to bude prostě co nejdál a vezmeme si teďko teda ty půl bloky, uděláme si teda ty půl bloky. A boom, půl bloky máme a uděláme si tam teda nějakou tu platformu právě pro ty monstra, aby se tam krásně mohli spavnovat. A já bych tam vždycky jenom prostě přišel a pomlátil to pořádně, chápeme se. Takže takhle, raz, dva, dobrý, tak teďko tady to krásně teďko ještě rozšíříme. Já vím, že to je zatím teda jako úplně totálně mrňavá plocha, jo, ale jo, zatím je to fajn, takhle si myslím. A mohli bychom tam teda dát ještě plot, aby mi to momentálně teda nelezlo ke mně, jo, takže plot tam teďko můžeme tady zatím takhle dát.
a snad to teda ke mně nepoleze, takže zatím... Počkej, takhle. Takhle, jo. Prostě základna. Zatím nemám žádný bloky, mám jich strašně málo lidi, musíte to brát tak, že prostě fakt těch bloků mám teď jako hrozně málo. Hele, zrovna mi tady padá ten bílej, no, ten andezit. Andezit, jo. Já nevím, jak se to jmenuje, prostě, hej, reálně, nechte mě bejt, Diorite se to jmenuje. Ok, hej, hodím tam ještě další ironky, ať se mi krásně teda teďko hlavně dělají. Ty irony potom samozřejmě použijeme k tomu, aby jsme mohli si teda udělat krásný, krásný armor. A vždycky nech se vyjádřím, tak to, hele, oni se fakt spavnujou, yes, ale on se spavnuje i tamhle do háje, no to není moc dobrý, že sekerka a jdeme na něj. Bum, kámo, pojď. Aha, to není moc dobrý, my jsem fakt spavnil docela dosti krásno, to už se mi moc jako nelíbí. Počkej, takže já si vezmu tadyhle ten fence a uděláme tam trošičku jako větší nějaký takhle tadyhle ty obrany, jo. Uděláme to takhle a ještě si uděláme teda obranou linii, kdyby náhodou tady. A tohle by mohlo být celkem fajn, čušte na to, my se tam fakt reálně spavnujou. Tak za to já jsem teda osobně docela dost rád. Tak kravičko, ty běž tamhle, prosím tě. Les tam. Ty ta kráva je fakt retardovaná, ty krásy, to fakt není moc dobrý. Já nemám ani podělaný lano, takže já se tam ne... Ah, dobrý, vlezla tam. Easy. Dobrý, to by bylo, to by bylo, takže to by bylo jednoduché. Dobrý, hele, tady teda vezmu teda asi ten iron, já si ho asi vezmu a uděláme si z toho teda asi, no, já bych měl udělat asi krumpáč, jako zaprvé ten bych si měl určitě udělat. Dřeva budeme mít ještě dost, takže já si udělám takhle hezky torčky. Takhle sticky si uděláme, že jo. Uděláme si teda krumpáč ironovej a uděláme si dokonce i meč, protože kdyby náhodou se fakt jako něco už jako takhle objevilo. Pumpkiny můžeme dát sem, krumpáč si můžu hodit sem. Stoneovej krumpáč mám tady, ten nejdřív doděláme tady na tohle. Co se mi tam ještě spavnulo? Mám no zároveň i vičku, ty krásu, no zajímavý. Ty krásu, já mám na ty spavny nějakou, budu má to dobrou šanci. Mám na to fakt jako štěstí. Hele, music disk. Oh, nice, to se krásně hodí. Music disk. Já si fakt reálně myslím, že prostě tady to není dělaný podle toho, jak máte velký ten ostrov, ale podle toho, když má creeper, už tam je skeleton. A Enderman. Byl tam Enderman? Já ho tam viděl reálně. Počkej, kde je ten Enderman? On se někam... On někam zmizel, tak nic. Mně fakt jako reálně prostě přijde, že čím víc bloků vymajnujete, tak tím víc bloků najednou tady prostě máte, jo. Hele, je to docela zajímavý, je to fakt zajímavý, musím říct, že tahle ta mapa mě baví jako suprově, je to úplně ten nový feel z nějakého určitého skybloku prostě. A nikdy jsem prostě nic takového nehrál a mám úplně strašnou chuť si zahrát i dokonce ten kšef blok, jakože bych se ho já sám reálně zahrál. Nebo bychom ho třeba mohli zahrát na streamu na Twitchi, jo, by the way, to bychom taky někdy mohli. Takže pokud mě ještě nesledujete na Twitchi lidi, tak určitě mě můžete followovat na Twitchi. Na Twitchi si najdete Vendaly a můžete mě tam followovat, streamu tam skoro každý den, takže jo, budu muset, když tam dojdete. Ale dáme, máme fakt Enderman na ty krásy, to není moc dobrý. Tohle tu krávu bychom tam teda taky mohli nějak nahnat, počkej, pojď. Pojď, běž tam ještě, kousek, musíš vylez ještě vejš, krávo vylez tam, on tam nechce, on tam reálně nechce, prostě já se jí nedivím, ale nechce tam. Ok, hele, vymajnujeme to krásně, ještě tady máme nějaký iron, super, hele, takže já tam hodím ten iron, to bychom tam mohli nechat a uděláme tady nějaký ty půl bloky ještě. Počkej, rovno takhle tam nech všechny. Půl blokama to tady teda krásně teda zaděláme. A já bych možná mohl teda za chviličku teda zbavit těch monster, aby jsme si to tady krásně teda poničili všechno. Nebo poničili, že bychom to všechno vyvraždili, to by mohlo být fajn. Tohle to vymajnuj, díky. Vymajnuj. A no pokud se mi to podaří, tak dostaneme teda bone meal. Z toho skeletona. Tak uvidíme, hej, počkej, takže tohoto vymajnujem. Tak, a pojď. Jeden. Druhý. No tak dobře, tak ten chcípnul. Ne, kámo, zapomeň na to, dobrý. Tak, to bychom měli. Teď se musím po... Váže ten skeleton spadnul dolů, zrovna jenom kvůli němu tam jdu. Děláte si ze mě srandu. Děláte si fakt ze mě srandu. Oni to prostě po mě házejí. No, tak ne, kašleme na ně lidi. Kašleme na ně, hodím sem si jeden další blok. A už to fakt jako řešit asi jako nebudu, tohle, to je hrozný. Dobrý. Hele, trošičku jsme si to tady teda zase zvětšili, udělali jsme si teda nějakou miniaturní zatím, ale
Monster 2 platformu, což já za to osobně teda jsem rád, že máme jakoby nějakou Monster platformu, aspoň na ten začátek jakoby. Máme samozřejmě dokonce už konečně teda i Irony, což já taky jsem za to rád, že už máme konečně i Ironové věci. A prostě furt můžeme minovat dál a dál, jo, jako chápeme se, jo. Já bych teda možná teda teďko si teď to namajnoval do té doby, než... Že se lek, že to je nějaký monstrum, tyjo, to je má ta kráva. Já bych se teďko namajnoval tady do té doby, než tam budeme mít teda ten... Ne, že dirt, ale až tam bude mít ten... Vypadni! Vypadni, kámo, ty vole, já jsem se tě lek! Až tam bude ten grass block, jsem chtěl říct. Kdy on umře? Dobrý, fuuu. Fuj, ty kráso, máme tady tyjo... Mě odpálil, to by nebylo dobrý, ty krásu, si vemte, jak by to tady potom dopadlo, tyjo. To by nebylo moc dobré, to by nebylo moc dobré. Já reálně potřebuju ten grass block, lidi, já potřebuju fakt grass block. Prosím, ať se mi tady ten grass block spavne a bude to fajnový. Mám vážně mycelium. Já bych jako do nich rád fláknul, jenže já už to vidím, že mě instantně zabijou. To jako není moc dobrý, co si budem. Já na ně kašlu. To mycelium taky na to kašlu, prostě já potřebuju grass block podělaný, aby se mi to tady začalo rozšiřovat, abych to tady třeba mohl nechat 2 hodiny nechat bejt. Hele, peřička. Oni jdou prostě ke mně, ne? Oni tady budou neustále prostě chodit, ty krásy, to si jak ze mě legraci, ne? Podělaný endermanové. To fakt se mi nelíbí, ty krásy. Já nechci endermany tady. Samý mobové tady lidi jsou. Má tady spider, vypadni. Dobrý, já reálně budu asi muset zabít. Já je reálně budu muset zabít lidi. Uděláme to jednoduše, uděláme si teda tu nějakou trapku, že jo, na ty endermeny nebo trapku. Trapku přímo ne, ale udělám si prostě tady takovou, že jo, tu platformu na to, abych je mohl zabíjet. Raz, dva, tři, dobrý. Tak, to by mohlo možná mu tak krásně stačit. Teď se na krásně podíváme. Dobrý den, pane. Tak, pojď. Pojď. Yes! Dokonce máme perlu! Lidi, máme perlu! Oh, yes! Oh, yes, tak počkej toho druhýho. Tak pojď, kámo. Ty nemůžeš, co? Víš, co bych nechtěl? A víš, co bych, kámo, nechtěl? Za mnou... Že za mnou nemůžeš jít, co? Počkej. Já můžu zabít i takhle. Jsi jak fakt sradu ze mě, ne? Může se to vážit jak dávo chcat, jo? Dokud se teda neportne samozřejmě, jo? Jako je možný, jak chvíličku se portne a budu řiti, jo? A nebo taky ne, pohodička. Hele, jdeme zabít ještě vičku, jo? Když už tam teda ty monstra nejsou. Možná bychom to tam teda krásně teda mohli i rozšířit, aby nám teda ty monstra jako nemohli moc nějak extra padat. Vičko, ty podělaná jedna. Já ji musím zabít rychle. Než mě zabije ona, nebo takhle jí zabijem aspoň, takže to spadne. Dobrý, hej, ještě těma půl blokama, kde mám ty půl bloky, teď mám 2 půl bloky jenom. Já se rnu ze mě, ne, jenom tolik. To je docela dost málo, co si budem. Takže takhle. A ten poison mě docela zabíjí, jako co si budem. Takhle. A takhle, a já bych se možná mohl něčeho najíst. No není toho tady teda jako moc, co si budem. Fakt toho tady teda mám strašně málo. O, nevadí. Lidi, já myslím, že tady bychom toho teda mohli krásně teda ukončit dneska. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dáte like, máme tady konečně nějaký teda další nový věci. A jo, uvidíme se teda ještě tak příště u dalšího pokračování. Tady se mějte. Tak zatím, čus.